Creepere, tam nemi neléz. Kontrolor normálně, hej. Může mi tady bouchnout. Netuším, či jsem to vresky vypínal u teba, ale nemal. Dokolika bude stream, dokolika bude možný. Já bych rád dokončil celkově vykopání těch místností, pak bych chtěl udělat tady základ toho skla plus tu stěnu a design nějak trošku toho. Jo, takže... Počuj, no. Mám takovou jednu otázku. Nechcem přidávat aj kuš, aj luk. Čo myslíš, že bude lepšie? Luk mám dvě truhly. Jedna je Poseidon a druhá je Hades. A buď dám do jednej kuš a do druhé luk, alebo dám do obi dvoch iba jeden item. Já bych to dal jedna ku jedný. Víš co? No vieš, je blbosť, keďže kuše a luky majú tie isté enchanty, aby tie isté enchanty boli na obidvoch predmetoch. Počkat. Martine, ahoj. Ještě jednou. Vyloženě používám len keď něco přidávám. Jo takhle, to píšeš ty. Tak, samozřejmě... Hej, som nevedel, či ma počulo, ale no. Tak som mu to napísal pre istotu. No deť jo. Samozřejmě je dobrý, že když tam někdo je a je otázka na tebe, tak já rád odpovím i na Twitch, i na YouTube, ale občas si to trošku všimnu. Já mám konkrétně o rozkliknutý iba YouTube a nemohl jsem moc času, jak jsem mohl konflik otvorený. No teď jo, já jsem to viděl, to dá zabrat. Takže asi takhle, to je kráva se mi tady zabiduje, hej. Si blbej a myslím v hlavnom životě, za prvé si blbej a za druhé jdu pryč, čau bro. Tak co si myslíš, je to nějaký fracek bohatý, který neví vůbec nic o životě? Akože upřímně, nejsem si jistý, akože opravama, ale v češtině pryč s tvrdým i, ne náhodou s měkkým? Pryč je s měkkým. Do prčic, já jsem si to teďka celý zboural. Harviku nejde iba na 1.22, je to primárně založené na 1.21, ale připojíš se od 1.18 1.18, 1.20, no já jsem na tom byl taky. Tak a teď... Najviac optimalizovaná je 1.20.0. No na ty jedu teďka pořád. Za to musím postavit. Upřímně, já nemám problémy na 1.21 vůbec. Já jsem na 1.19.4, tak to by se mal vědět připojit. Pokud ne, tak prepni to na 1.20 a já to upravím nějako. Aby to buď išlo aj so staršou, pokud to náhodou nejde, alebo... To v pohodě, hele, já než jsem měl reinstalaci, jo, tak to všechno šlo. Ale po té reinstalaci může se stát, že ten Windows není aktualizovaný, nebo něco se tam stane a nemusí to fungovat hned. To si zkontroluj, či máš aktualizované driver, no. Lebo já na servery nemám žádné problémy. To já jsem měl s tím problém ze začátku. Tak. Status. Já nemám server ani zo čtvrtiny vytěžený. No, teďka už mi to slezlo. Teď jsem zapomněl, jo, tady byly taky. A jak to tady bylo? Mám vyťažený 13% CPUčka a 5 GB RAM. TPSka jsou na 20 stále, čiže lagy jsou z tvojej strany. Jo, no, to je u něj, no. Když na 1.19.4, to by ti mělo běžet v pohodě taky, pokud nemáš nějaký problém v počítači. Do prčici, já tu sekírku musím schovat. Tak jo. Arviku, malo by ti to fungovat, tak ti povím. Pokud ti to nebude fungovat, určitě mi daj feedback, já se na to pozrám, alebo poskytnem tvou zpětnou věcbu developerovi. Ale no tak, takhle. Bude malinko jinak sklad. Ale vím, že když jsem se poprvé připojil, tak jsem měl 1.19.4. Pak jsem byl na 1.20. A pak jsem byl ještě na něčem, ale už si nejsem jistý.
Takže bez problému. Dobre, počkej, tak dáme to dám tie truhly 1 a 1. Komu by si dal kuš? Poseidonovi alebo Hadesovi? Kuš, Poseidon. Počkej, a to druhý bylo co? Luk? Hades. Jo, kuš a luk. Tak Hadesovi bych dal... Kuš. A Poseidonovi luk. Bedrock tady není, Harvey. Nazdar Michale, samozřejmě, jestli chceš, tak pojď hrát. Tak. A nezapomeňte se samozřejmě všichni podívat, jak je to nově s webem, jo? Albo bych se na to vykašloval, a Poseidon dostane iba Trident. No, tak to můžeš zkusit. Proč ne? To Poseidon. Že kuš aj luk dostane Hades a ten nedostane Trident. Tak, chápeš? Dobře, dobře. Tak to by dávalo hodně. Tak Poseidon má to. Je tady nějaký zvíře a kvičí, jak kdyby ho vraždili nebo co? Tak. Slyšíš to? Nejdřív kráva. No, to zvuky. Potom ovca. Luke, jak jsem si tady poškodil všecko. Ono je dost možné, že to je ten husk hore. Jaký takový jako kvičení, nebo jak bych to nazval, nevím. Tak je tu ten pušný zombík. Aha. Tak to bude asi... Který se v letě spawnuje, takže je dost možné, že to robí on. Tak to bude asi on, no. Ten má takový zvláštní zvuky. Trošku strašidelný. Mm-hmm. Víš, Kravko? To vymažem. Tak jsem si přidělal práci navíc. To je dobré. Máš chvilku, že bych tě chtěl o něco jenom požádat? Já potřebuji jenom sundat tady z jednoho stromu, co jsem, tady v tom rohu, jak je ten smrk listí, tady jak je na tomhle, víš? Jinak všecko v cajku. Tak tohle jsem. Jak je listy? Tady z tohohle stromu. Víš? Jestli bys byl tak hodný. A já ho nechci celé vytěžit, já to chci použít jako už venkovní sloup, víš? Ježkovi v oči. Ježkovi v oči, no. Sámi keci. Sámi keci. Díky, já už si pak poradím. Jenom malinko, aby mě to sem nelezlo. Stihnul ještě zakrejt sníh, který měl spadnout. Jeden, drž písk. Tak jo. Tak. Neříkej, že mi došli, no proto. Tak, tohle. Jo, tady mi chybí pár těch bloků. Pojď sem. Hned jsem tady, jo? Jasný, v cajku. Tak, tady teda malinko vyfrčím i flyu. Aho, to budu muset odstranit, že ty jsi velký. No jo, no. Tak už to slezlo, já zase přidám malinko bitrate. Vám, že to už bude držet. Tak 3500, 3900, to by mělo být v pohodě. Tak tohle, tamto. Já jsem nad mraky. Tak. Až tak, no.
Jsem stále smutný, že jinak ten tajemný pickaxe ještě někdo nehledal. Jo, já jsem... A ten poklad asi... Já jsem na to koukal, zkoušel jsem to snad, ale nejsem si jistý, říkám si ty, že by mohl být. A přitom je k tomu nápověda, ne? Hej, je tam jedna súradnica, je to v obyčajnom světě, ne je to v tom speciálnom světě, jsem jistý. Já jsem byl ve speciál, teda ve obyčejným, protože jsem šel pro břízu. Pak jsem si uvědomil, no jo, já jsem Tjulda, já jsem si jí mohl koupit, ten sapling. Ale, no to pak... Tam jsem ti brzy naťažil. Já vím. Já vím, že si těžil břízu, na to jsem si vzpomněl až potom, když jsem se vrátil sem dom. Takovou ty tam mal. No. Říkám, nemám místo a jdu do normálního světa. A co je? Ještě opadá to okay. Listí. Jdeme teraz. Jdeme teraz posejdonou pickaxe. Dobrý. Tak. Už je to všecko. Skoro. Čo myslíš? Mal by dostat Poseidon 9x9 pickaxe, alebo nie? Pickaxe 9x9. 6x6. Nemyslíš, že by to stačilo? Můžem prepísat celý enchant na 6x6, nechce se mi robit další. Aha, jakože bys musel napsat celý příkaz, aby byl ještě jeden krumpáč 6x6? Jak jsi to myslel? Musel by som celý enchant napísat, no. Jo. To trvá chvíli, no. Není to zložité, ale dost to trvá. Tak. Ale to je na tobě. To nechám rozhodnutí na tobě. Okay, to jsem mohl... Tak přece len bude to pickaxe, čo ty reálné prachy si zober. No. A on kope jenom dolů, ne? Přece. Ne. On kope 9x9 rádius. Jo takhle, já jsem si myslel, že to kope dolů. Jak to bouchlo, jak jsem se koukal okolo. Tak jak chceš, dám ti ještě raz toto. Ne, dobrý, já už jsem si ho na chvilku užil. Až to bude možný, já budu ho potřebovat, hej. Tak. No. Tak taká možnost už nebude, keď ty enchanty dorobím. No tak je uděláš. Tak se k ním budu muset dopracovat, což je taky fajné. To je fajn pro... I ostatní. To bude fajn pro Hadesa. A i toto. Je tady někde musí být strom. Se nám připojil. Jo. Vidím, on říká 20 minut. Já musím dávat na tu sekírku, co jsi mi půjčil. Pozor. To je moc dobrá. Hej. A to je taky fenčantu, veď? Už. Nebo ji ještě jako píšeš? Ta sekírka už je dorobená, ta už se iba přidá do ovou česty. Jo. Paráda. Já nemám zas místo, co bych vyhodil. Jako bylo. Já tady udělám nějaký prostor. Paráda. Doufám, že tam nebudu mít něco. Rozmýšlím, na který pickaxe dám X-ray. Či na Poseidona, čo kope 9x9? Alebo na Hadesa, čo bude kopa 3x3 a bude mať väčšiu šancu na Ancient Debris. Jo, to jsi mi něco říkal o tom, no. Tomhle ti neporadím. Teleport. No, vieš, nechcem, aby to bolo také, že keď bude nejaká súťaž alebo niečo, no. Obidva kľúče, tak ten, kto dostane HDS kľúč, aby bol smutný z toho, že niekto dostal lepší, vieš. Jasný. Tak chcem to tak vybalancovať, že no, aby to... časte bude dobre to a v druhej časte bude dobre to. No, aby si nikto nestižoval. Ale jak to je, když přijmu žádost, jako tady ve VIPčku? Teďka Harveymu jsem to přijal. Může tady stavět někde, nebo ne? Nemůže. Pokud ho nepřidáš do resky, tak nemůže. Aha. Akurát Harvey mu to spadlo. Jo. Ahoj Ulrichu, vítej mezi námi, přejem krásný večer. Tak,
Nezapomeň se podívat na web, je tam hodně novinek a taky informace a tak dál. Abych nezapomněl. Já tady jsem ještě zabudl. To je hustá sekira, se mi líbí. Jako vážně, bez kecu. Akorát musím tady udělat prostor, abych si nepokácel zase zkus skladiště. Ne, do hry nemůžou jenom tři hráči. Ty nemůžeš být na VIP světě, ty si musíš dát normální svět. Takže to tak je, že jo? Ne, může být úplně v pohodě na premium světě. To není iba pre VIPčka. No hele, tak jestli chceš, pokud nebudeš zlobit Harvey, tak můžeš být tady s náma. Jako se mnou, že jo? A můžeš točit videa, to je tak celý. Jestli chceš. Ej, občas zastreamovat. Já jsem trochu nepochopil, že jak do hry tam můžu připojit len tři hráči. Harvey, ne, zkus mi to trochu vysvětlit. Kde jsi? On to myslel asi tím způsobem, že to je pro tři hráče. Ne, ten server je dělaný tak, že když tady jsou hráči, ale je tady... Není na serveru nikdo, tak se ten server, jak bych to řekl... No, mi to vypadlo. Na co by to mělo běžet pro 150 hráčů, když tady nikdo není a ten server nebude vytěžovaný. Tím pádem ten server se vždycky updateuje hned, že jo. Jo. Xero se nám připojil. Xero, super, paráda. Tak, počkat, abych tady nezapomněl. Takže tady to je dobrý, tady ten strom musí taky pryč. Já tamhle ještě. Je, tamhle nádherný strom. Ty kráso, to je smrk. Tak, nádhera. Léto. Je tu léto. Ještě to, abych nezabloudil z domova, jo. No skoro. Tak. Podle mě zbytočné. Propíšem. Jo, to je liška, co vydává ty divný zvuky. Jak blík. To může být, samozřejmě. Já ji tady pořád poslouchám. No tak byla jediná kamarádka, když jsi měl hodně práce, že jo? Běhala po skladě. No. Jej! Já ji musím klepnout. Sorry, holka. Já nemůžu zabíjet zvířata. Může. Mně zapíše, že nemám právo zabíjet jo, v rezidenci u sebe zvířata. Pá? OK. Aha. Je totiž trošku prudí a já z ní mám strach. A chce se sníst tu asi slepici nebo co, ale nevypadá to tak. Já ti to trošku poupravím. Taky, hele, nemusíš jí zabíjet, já zvířata zabijím mimo rezistenci, ale přesuní někam jinam. Ty dobroty. A tady je ještě jedna, nahoře vejš, po levé straně, dík. Tak, to je všecko, co bych si přál. Kde je ten strom? Tady někde je strom. No počkej, mob killing a animal killing je úplně něco jiné. Aha. Tak. To je ještě trošku malinko pročistím, jestli se tam dostanu. O, Harvey vyhrál, hele. 2,21. Dopadl těžce na zem. Ten křížek tam je dobrý, toho jsem si snad nevšiml. Fajn.
Tam spadlo to dřevo. V pekle je to trošku složitý, tam jsem se byl taky podívat. Hele, gásti po mně. To nešlo. To už je to dobrý, můžu pokračovat. To je ještě nějaký strom, který by mě měl... Teď ti hodně štěstí, jsi náš 46. hráč. To už to bylo tolko hráčov, ne? No jo. Harviku, napísal si príkaz špatně. Hráč má príkaz lomeno the back. Jo, to tam možná na webovce není napsaný, ne? Ale jestli by to šlo, Crazy Gaming, šlo by, aby vyskakovala jednou za čas pro ty nový, nebo jako informace, že se dozvědějí, co třeba je na tom webu? Víš? Abych to... Akože dáme tomu každých 5 minut, že by to v chatě napísalo tvou webovku? No, moji webovku, plus, že se tam dozvědějí ještě další informace ohledně všeho dalšího. Tak to tam prostě je na té webovce daný. Zkráceně řečeno, tak teďka jsem si nerozbil nic, ne, dobrý. Super, už můžu zabít. To by asi nebyl problém, ale potom budu muset podkliknout developerovi. Jo, víš, aby to byl jako odkaz, že si na to kliknu, já jim to třeba řeknu do toho do streamu, ale když třeba nebude stream, tak aby se tam prostě podívali a tak. Tak samozřejmě se tam dozvědějí o tom Discordu, ten tam je přidaný a tím pádem můžu jít na tvůj Discord, podívat se tam na další informace. Plus ještě to. Já mám sucho v puse, takže se mi špatně páni a dámy trošku mluví, jo, takže velice omlouvám. Tady ještě strom, který půjde pryč. Tak, super. Tak. Jinak ještě, abych paní a dámy nezapomněl, je nová stránka ohledně Minecraftu. A pokud to Crazy Gaming schválí, jste viděl tu animaci. Když to vezmu takhle. Třeba na tričko, nebo na podložku. Já vám to řeknu tím způsobem. Z Masera se udělá otroka, prej, Masere, už mě konečně dones, to jako si můžete dovtipit, samozřejmě vám tam nechám povolení napsání třeba textu, pokud to projde tady a musíme to projednat. Už mě konečně dones do ty postele, celý 3 dny mě neseš na zádech, tak pohni to, dělej, no tak nějak, že to tam je. Nejde lomeno kit. Jako, on to píše, jo, on myslí nástroje. To si zrobíš, ne? Lomeno kids tu ani není. A nebo... Lomeno... Lomeno kids tu ani není, lebo vůbec jsem netušil, jako do toho kitu něco dát. Ale... To je podle mě... Lomeno vault a potom... To je podle mě... Potom z těch truhel máš odos... No dost lepší věci, než kdyby dávám do kitu nějaké kamena. Já tady mám třeba, když, no, vault, jako se mě, jak jsi mi ukazoval, jak mě padla lopata, tam můžou ti padnout různý materiály, brnění jsem z toho měl. Ale doufám, že si to nesplete s tou tečkou. Takže, kolik mám těch sprungů? Tohle jsou ty obyčejný, nebo ty tmavý, jak jsem tady na tom. Jo, tady jsem si to vyvoral, taky koukám. Super, nevadí. Tak to musím opravit. Tak, tohle. Bože, tak dlouho jsem nehrál Minecraft bez příkazů, ty koko, že jsem zabudl, jak nastavit permisie pre určitého hráča v reske. Už to mal som si spomenul. Už vieš normálne tieto kulišky a toto zabíjať bez toho. Jo. Ale ono se to, jak se to říká, ono se to vypaří, že jo? Takže máš jiný povinnosti. Jo, je tady. Pojď, necháš slepici.